Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za Piráty z Sartosy. Teď jsem akorát dokončil kolo, odklikl jsem kolo a vyskočila na nás diplomatická zpráva od poslů z flotily Hrůzy, že jim byla vyhlášena válka Loternem. No, a zdali pak se nechceme, nebo spíš to nebylo jako, že přání, to bylo spíš jako přidejte se k nám, sebejisté pozvání, řekněme. A my jsme toto pozvání sebejistě odmítli. Neb jsme vyčúraní a tím pádem se nám sníží vztahy, tím pádem se nám zrušilo spojenectví. Doufám, že nám to nesnížilo status z vysoce spolehlivého na nespolehlivého, to nevím. Ale náš vztah teda utrpěl velkou ránu ze 140 na minus 34, to je slušný. Tím pádem ale budeme moci začít tady trošku zjednávat pořádek. Co vy tady jako chcete? Ha, s lesníma elfama se nám vztahy zlepšují, neb jsme bojovali proti Bretoncům, což oni vždy rádi vidí. Takže to je taková jako jedna zpráva. Druhá zpráva teda, že by sam velrybí návnada mohl jít do Tobara. Konečně to zabrat. Tam vznikne spoura teda mimochodem. Která tam vznikne a... Oni teďka ty vzpoury se chovají tak nějak všelijak. Dřív to bylo vždycky, že vznikla vzpoura, utábořila se, verbovala a pak zautočila, to sídlo srovnala se zemí a čau. Málo kdy to zabírali nebo málo kdy to zabírali. A teďka to zabírají poměrně často, se mi zdá. No nic. Takže naše plány se trošku budou měnit asi. Pojedeme dál na Briony, Ali, nepojedeme pak tady na Bretonce zřejmě, ale na Skaven Blight, Skaven Mor. Hlavní město Skavenů. Tak, ano, je zde příliš mnoho čistoty. Ty jsi nám tady vylevlovala, holka. A co já ti dám zase? Já nikdy nevím, co ti dávat, hele. Já nikdy nevím. Jednotek máme dost. Možná vylepšíme prostě tyhle střelce, protože plus 4% je hezký. Takže to. Já jsem se koukal v rychlosti. Jenom jsem si utvrzoval to, že my nemůžeme konfederovat jako frakce, což je škoda. A právě jsem si to radši googlil, jestli to je fakt tak, anebo ne. A je to fakt tak. S tím teda, že je to z hlediska jako lóru udělaný, jo, z hlediska nějakého toho příběhu, kdy... Přemýšlím, co ji naverbovat. Globální bude moc dlouhý. Aranesa má nic moc. Ne, bychom ji mohli zatím dát. Zatím... Máme? My nemáme. OK, tak je to jasný. Dáme. Když nemáme, dáme. Dvě mrtvoly. Ano. Tak. A ty se mohl dát teda až okolo později, mimochodem, ale budíš. Tady je brod nějaký. Tak se přebrodíme asi. Jakou tam má obranu? Armáda v pochodovém. Asi nemá úplně finance na nějaké velké verbování. Nákaza nic moc, ale roste. Stejně jako tady. A tím pádem ty se nám přesuneš do tohohle. Děkuji ti. A budeš to bránit zde. Tady nemáme asi úplně cenu to stavět. Tam děláme tu obranu. Magritta tady. Miragliano. No, abych se vrátil k tomu. Takže ono to je z hlediska jako příběhu, protože ona, Aranesa jako taková, údajně nemá ráda nemrtvé. Jo, proto se s tím nechce spojit. Takže, a nemrtvé jednotky využívá jenom z důvodu, protože to ten... jak se jmenuje ten parchant? Amán? Ten bůh prostě moří. Asi to je bůh moří, že? Tak ten jí to prostě jako řekl, že to má dělat.
nebo něco takového tam psali, takže proto jakože není vhodná nebo možná konfederace jednotek upířího pobřeží, protože prostě se nemají rádi. A ona se nemá ráda třeba vůbec s Noctilem, takže na něj by nejradši jako útočila třeba nebo něco takového. Nevím, jestli tady má úplně cenu něco ještě budovat. Masta! Dvě přebytek, příští tři, potřebujeme pět. Tohle zatím úplně nepotřebujeme. Já si radši nechám nějakou finanční hotovost pro jistotu. U sebe tady nic volného není, tady leda můžeme upgradeovat na karonádu, což se mi asi úplně nechce. Takže samíku... Dojedeš tam v normálním postavení? Já jsem klidnější, když máte normální postavení, když by na vás náhodou. Jenom plus dva? Kamaráde. Tady není dostupné nějaké pořádné. Není dostupné žádné pořádné. Takže by to chtělo ti udělat nějakou pěchotu asi. Kolik máš míst? 6 míst. Co kdybychom ti udělali nějakou pěchotu a nějaké... Nemáš vůbec... Tuhle. Potřebujeme to teďka, nepotřebujeme to teďka, tak proč budeme utrácet, ježišmarja. V klidu. Bennyho pitomce pošleme. Benny pitomec se umí. Poškodit budovu, kladná vražda. No hele, poškodit budovu. Půjdeš trénovat. No vidíš to. Tak, jdeme dál. Nic zajímavého se v tomto kole neudálo, jenom jsme zvedli proslulost, trošičku jsme předběhli tady 14. Karlila Lutrífa, ale to je zanedbání hodná událost. A my poškodíme budovu. Výborně. Tohle zvedneme. Tak, za to se utrácí takhle. A jo, na tu diplomaci jsem se chtěl mrknout, jestli nám to nesnížilo. Jo, spolehlivost nízká. Hups. Ale stále s náma mají obchod. Out of the question. Nechce s náma dohodu neútočení. Asi nejsme příliš spolehliví. Je fakt, že co nám asi tak může snížit spolehlivost více než porušení dohody nebo smlouvy vojenské, že? Ups. My pojďme dorazit asi je. Už jsme se o tom bavili několikrát, ty ukazatele jsou prostě nesmyslný, ale... Jako tohle přece není na boj. Bychom měli... Jo, jakože já se s tím nechci zdržovat s touhle bitvou, ne, že bychom... Ne, že by to byla nějaká jako rozhodující bitva o osudu... téhle kampaně, ale... To přece... Pojďme to dát automaticky. Jo. Tak to je kravina. A na tohle prdíme. To si načteme znova. Protože tohle. Ne. No, takže víme, že automatika jako ne. Já si myslím, že fakt největší zlo dělají ty nafouknutý mrtvoly, který nějak v těch rovnicích výpočtu bojů úplně neštimujou a... Mimochodem, další zajímavá věc, kterou ale jsem nechtěl objevovat a nevím teda, jak to dopadne, ale zde máme... Ježišmarja, jak se jmenuje? Orion. Zde máme Oriona, který je... docela blízko. Je v pochodovém postavení.
Ale nejsem si jistý, jestli když přepne do normálního, jestli by byl schopen zautočit na to sídlo, jo? My až dobojujeme, teď otázka, jestli to rovnou obsadit, anebo jestli to jenom vyplenit a pak až to obsadit. Protože pokud bychom to vyplenili a nechali to bejt, je možnost, že Orion přijede ušt, a sebere nám to přímo před nosem. To si nemůžeme dovolit, takže to asi rovnou zabereme. Ale prve, to budeme muset vybojovat. Útok na poslední sídlo Carcassonne započne za moment. Započne po reklamě. ne, započne, až si tady seřadíme jednotky. My hlavně nemáme teda žádný oblíhací nesmysly, což je teda zřejmě ten hlavní důvod, proč jsme měli takovou, řekněme, takový ztráty v tom automatickém tom, tento noncu. A teďka přemýšlím, kam se probijeme. Dvě brány. Mohli bychom se probít jako, no, na střed, ne, to bychom byli ostřelovaní ze třech věží. To je nesmysl. Já to bránu, vezmeme tu bránu. S tím teda, že ale... jako jo, bude to bolet, no, nemáme naše obléhací vybavení, ale to je tak, když jste netrpěliví a nechcete čekat, než vám to hoši poskládají. A radši tady se dáme. A radši rovnou se vrhnete prostě po hlavě do boje, no. Takhle to pak dopadá. Co kdybychom tebe, jelikož budeš moc být pod útokem dvou věží, dali sem a vás dali teda sem, ale no, uvidíme, jak to půjde. Střelce máme zde. Zombies zde. Sirény můžou, oni nemůžou na hradby, protože nemají žebřík. Ano, přesně tak. Takže jo. No, bude to zajímavé teda. To bude teda zajímavé. Vy možná budete muset vyrazit vpřed asi. Vás asi namíříme. Vy byste mohli začít ostřelovat ty jednotky, co tam budou postavený na tom. Vyšleme Aranesu a Robina rovnou. Tebe necháme zde, protože ty máš bonus pro střelecké jednotky. Já ty mrtvoly tam úplně jako nechci asi posílat, vzhledem k tomu, že oni než by tam došli, tak by asi dostali na frak, ale možná je tam. Pošleme. Já nevím, uvidíme ještě. Ale asi ne. Spíš tam pošleme tady Prometeany. Pesánky necháme tady vzadu, sirény. Sirény necháme tady. A zahájíme bitvu. Tím pádem vás pošleme rovnou sem, vy se můžete přesunout, ty zůstaneš tady, vy zůstanete tady, vy byste mohli, Pojďme to. Já použiju moždíře na palbu proti těm jednotkám. Ne, útoč. Proč míří? Já namířím na tuhle jednotku, ale on míří na tuhle jednotku. What the fuck? OK, uvidíme. Uvidíme, nechme se překvapit, kam vystřelí, to bude opravdu úžasné. A jo, vás bychom mohli posunout také asi kupředu. A sem by to mohlo stačit? Uvidíme. Pojďme vpřed.
Schválně, kam to dopadne. Jo, dobrá. V pořádku. Chyba ukazatele akorát. Grafika trošku. Grafika krapit jako nitu. Už je nitu. Ale jinak dobré. Hrdinové to natankujou trošku, aby nám nepochcípala pěchota. Bys mohla. Talenta už se hroutí, takže bude docela v pohodě. Jak je na tom brána 29, OK. Přesuňte se. Vy můžete rovnou. Ale vy nedosáhnete, tak jděte dál. Zkuste dopadnout na ně, vy zkuste pálit na ně, vy zkuste pálit na ně. Tak, nahoru. Robine, už to rozflákej ty vrátka, teď to pro tebe nic není, ne? Počkej, co to bylo? Kartáčová střela, to je novinka! To je novinka, prosím, pěkně. Prometání se nám tady nějak zasekli. Pojďme kupředu. Araneso. Trošku se nám to hejblo. A hoši. Zkuste pálit sem, hele. Výborně, zkuste jít nahoru. Vy je podpořte nahoře. Vy sem. Ty na ně. Kde je? Jo, oni otevřeli dveře, oni... What the fuck? Oni otevřeli dveře. A pak je zase zavřeli. A Aranesa tam zůstala. Ona nestihla dojít. Ona prostě nestihla. Hele, zkuste pálit na ně, protože tady si akorát kosíme vlastní. Hele, už je tady. Už je tady dopředu. Pojď. A sirény taky. Ne, Aranesa by mohla útočit na tohodle a sirény by nám mohly. Robinovi nic neudělali, to je strašně vtipné. Hele, jezdectvo, co vy na kartáčový střely? Dobrý, co? Taky si myslím. Možíře, přestaňte pálit. Děkuji. Hele, oni umí lézt. Holky je nešikovný. Ten Robin, to je masakr, jako nestratil skoro žádný HPčka a bojuje tam bůh jak dlouho už. Tenhle je nějaký odolný parchant. To je moc blízko. Ne, tak nic. Promete ani? Pojďte. Jezdci evidentně nemají problém s dělama, tak... Zkusíme znova. Ne? To jim nevadí. Pěchota dobila hradby, to je šikovná pěchota. Svobodná kumpanie, výborně. Vy se postavte sem, střelci mí. A jo. Na ty kopíníky, Robine. Co ty na to? Wow! A už jsme zabili šlechtice. A René se to teda dal trošku zabrat, já ji musím vylepšit. Ona je na tom blbě. Oh, tady mají toho. Tady mají hrdinu. Quarantine plivač bestii. Plivej si na co chceš. Oj. Věže nám trošku zmasakrovali naše palubní střelce.
Sirény už si tady nahánějí to, co chtěli. Střelci střílejí z hradeb. Výborně. Počkej. Ne. Aha. Oni jsou zase rozdělený totálně. Hele, počkej, kdy jsou prometáni. Je tady. Co kdybychom... Ananeso? Co kdybychom... Sirény? Co kdybychom tady na tuhle jednotku? To má takový ždibíček morálky, který právě vypršel. Robine, trhej. Sirény, řešte. Araneso, ty dělej co. Ty kopeš vlastně, ty umíš kopat. Masakr jízdy. Hlavně, že se tak dobře zapojili do toho boje, no, ty jezdci. Co to bylo vůbec za zemanská jízda? Ona je docela odolná, ale... Ou, co je to postihlo? Popálení mrazem, jo, to dělají ty... Rozpadá se, rozkládá se. To nevím, jestli se úplně tím musíte chlubit, nebo to nedělají oni? Nevím. Ukončíme bitvu. Tak schválně, jak jsme na tom byli se ztrátama. No, ani o jeden regiment jsme nepřišli. Ztráty úplně v pohodě všech těch, kteří se zúčastnili přímo bojů. Palubní střelci to teda schytali od nějakých těch věží tam. Bohužel. O, Prometeani 179, ty si tam užili, protože ty tam byli zavřený dlouho. Sirény si samozřejmě... Robin 138. Moždíře, klasika. Jo, paráda, Svobodná kumpanie se nádherně tam udržela na hradbách. O, krásné. No a teďka nastává teda ta zatrolená hlavolamka, jestli to rovnou obsadit nebo prvé vyplnit. Já říkám asi obsadit pro jistotu, protože sice si nemyslím, že to stihne, protože on je v pochodovém a má to někam sem a kdyby nastavil normální, tak to bude mít někam sem, si myslím, protože ještě musí přebrodit tu řeku tady tím přechodem, že? Nebo tam je myslím, že nějaký tady mimo, tak to nestihne, ale nebudeme to riskovat. Jo, hele, všimněte si, minule jsme měli 570 něco ztrát, teď máme 400 míň, takže ne. Vyplnit 5000 je hezký, 5000 je hezký, ale my to budeme okupovat. Tak, samozřejmě ty zátoky by byly fajn a všechno, ale je to poslední sídlo jedné frakce, tak proč ji nezničit, že jo? Výborně, což... Tím vstoupneme možná v očích ještě o něco více. To za prvé, za druhé by se mohli stáhnout, protože už tady po ničem nejdou. Jo. Oni tam šli po těch... Po tom Carcassone. No a s tebou... já tě budu muset vylepšit, holka, teďka. Dáme ti asi tohle z toho a pojedeme tuhle z tu řadu. Houževna, to jste fajn, ale nic nám to jako neodemkne, jenom... Tebe to nějakým způsobem řekněme ti přidá HPčka, ale to je tak vše. Tak. Máme celou provinci, to je nádherný a můžeme vydat růst kapce místního verbování, náklady na verbování zombí, to není špatný, věrnost bude klesat. Proslulost, veřejný pořádek by se hodil, ale teď máme teďka na nule, chvilku tady se zdržíme. Ale proslulost nám bude klesat, to potřebujeme to k ničemu, tu proslulost teďka, aktuálně. Ještě úplně jako to nehrotíme, tuhle tu věc. Ta nákaza by nám taky asi pomohla. Růst. Takhle, náklady na verbování pro zombí. Nepotřebujeme. Růst. Jo, to se hodí. Kapacita místního verbování. Nepotřebujeme. Věrnost nebude klesat. To se hodí. Tady, aby nám neklesala věrnost. Máme 10 z 10, ale nikdy nevíte. Ztráta proslulosti 10 za kolo. Veřejný pořádek, plus 5. Ano. Prosím, děkuji. Kapacita globálního verbování. Doba, po kterou se sídlo ubrání. Střelivo. Pohybový dosah v kampani. Hezký. A upíří nákaza. Hezký. Dáme tohle.
Tak, dáme tohle. Nebude nám klesat věrnost tohohle šlechtice a ještě si vylepšíme veřejný pořádek. Tak, no tady by to taky chtělo, ale budeme muset počkat. Co tady? Zvednout příjmy? My, počkáme. Nebo ten veřejný pořádek. Je to větší budova? Je, ale nemáme na to prašule. Šajt. OK. Tak nic. Tak počkáme. A jo, protokolo všechno. Jdeme dál. Máme úkol. Přemístit nějakou postavu do této oblasti. Sartosa. Teď jsem tam byl. To jste si nemohli jako připomenout dřív. A zrovna dostaneme pěkné odměny. Je to omezeno. Kolově není. Síla z houby krakenů slábne a požehnání mořského otce ztrácí svou moc. Mořský bůh musí mít... Jo, je to mořský bůh. Musí mít veliké potíže, jinak by moc, kterou Arane se propůjčil skrze zhoubu krakenů, nemohla tolik kolísat. Královna příboje cítila, že je moře neklidné a že se schyluje k takové bouři, jakou by ani Aranesa samotná nemusela překonat bez úhony. Manan. Zjevně trpí bolestmi, ale jedině ona může božstvu pomoci obnovit sílu z houby krakenů. Musí tedy najít zdroj této bolesti a vyléčit ji, než se z moří stane jeden velký vír. Její první zastávkou je Sartosa, kde jistě budou mít nějaké informace o sílícím neklidu v mořích. OK, výborně. Tak doufám, že tam budou mít informace. Pánové Robin a... hledač nepřátel. To se hodí, hele, rychlost a vitalita. To je super. On je mlátička neskutečná a jestli ještě bude rychlej a neunaví se. Při krásu, to je Terminátor. A PT ho poslední dobou velmi udržuju vzadu, což jako proč ne asi, ale ono by to chtělo trošku držet i vepředu, protože má to dákající ovoce, což je fajn, ale dáme mu tohle, podpoříme ho tímto. Tak. Tady je to plus 17, což je krásné, což znamená, že bychom mohli s Aranesou vyjet. Oj, to vypadá. Most masterful of masters, yes. Krysa, třicítková krysa. To vypadá docela zajímavě, ale má velmi dobré jednotky a to se mi nechce bojovat. My zase tak dobré jednotky nemáme. Normální krysy klanový, až je zkušený jednotky. Pak tady má nějaký běžce smrti, myhotavý běžce, koulometače, vrhače varpovýho ohně, tyhle dva regimenty by totálně zdecimovaly naše třeba zombie piráty, nebo prostě i tu pěchotu svobodnou kompanii. A ještě má lidožrouty, nebo zlobři, teda tady se jmenuju zlobři. A má kolo a dvě děla, takže ne, útočit nebudeme. My se vydáme teda... Jo, já bych se vydal pro poklad, ale on je dost pravděpodobně, že na mě zautočí. Takže ne. Pojďme se nevydat pro poklad. Vztahy se nám zlepšou. Já doufám strašně moc a přeju si, aby tento region se udržel. Neúspěch. Sakra, Benny, pitomče. A jak jsme na tom teda? Plus 7, to je krásné. Jak jsme na tom tady? Co je tohle? Upíří nákaza, to je hezké, ale to máme tady. Já si nemyslím, že je to úplně tam jako ideální. Já bych tam radši viděl nějaké sídlo, jakože tohle, protože tady je opravdu špatná posádka, jestli nám to nám snadno dobijou, že jo? Což je docela jako nepříjemné. Ty máš 8 z 10, to je hezký. Já si pravděpodobně spíš chci nechat peníze, hotovost, abych jemu rychle doplnil armádu, ale je dost možný, že tohle zvládneme pomocí Aranesy. Nejenom pomocí Aranesy, ale asi je dáme dohromady a půjdou tam oba na to, takže to by mohli. Aranesa stejně musí jít do Sartosy. Za 4000 to je drahý. Jinak teď asi nic. Příští kolo bude zajímavější asi. Uvidíme. Jdeme dál.
Na území říše probíhají konfederace a diplomatická jednání. Říše se spojila s Visenlandem. Logický to krok. V tamních zemích, takže nic zajímavého, ale tohle už je zajímavější. Následovníci Nagaše se spojili proti naši nepřátelé. Kmen krvavých seker si přizvali jinou frakci, následovníci Nagaše, aby proti nám bojovala spolu s nimi. OK, to je nepříjemné. A následovníci Nagaše, víme, kde oni jsou, kde mají, známe je vůbec, setkali jsme se s nimi už. Až tady na jihu. To nám úplně jako nevadí asi. A kmen krvavých, počkej, to byl lebek, ne? To nebyl seker. Nebo to byli oni? Kdo to byl? Krvavých seker, to byli oni. OK, takže nějaký bestie. Takže nějaké bestie. Bestie, kde pak jste? Někde schovaní. Co vy? Ou, to se vzlepšilo výrazně. Protože jsme porušili tu dohodu s těma, s tou flotilou. OK. OK, zajímavý vývoj událostí. Tady taky. Tady se to hodně vzlepšilo. To se mi jako docela líbí, teda, musím přiznat. Tak, pojďme sem. Ty dále snaž se poškozovat budovy. Wow. Kritický neúspěch. Úžasné. Nový úkol. Poraz v bitvě někoho, kde je úplně na druhé straně mapy. Do oblasti. Aha, to už je braný jako... Tohle je braný už jako Sartosa. Myslím, že musím přímo do toho. No dobrá. No já si nestěžuju. Já si teda rozhodně na tohle nestěžuju. Přemýšlím. Zdali spíše neupgradeovat Bilbali. Co tady v Brione? Přebytek, kolik? 1 a 7 kol bude trvat další. To je příliš dlouho, prosím pěkně. My počkáme, až tady bude nákaza větší a pak tohle zbouráme. Ano. Ale tady mezi tím postavíme tohle. Zde budeme mít za 5 kol přebytek 4 a my potřebujeme přebytek 5. Takže nic, jdeme dál. A je. Ukončili s náma dohodu o vojenském přístupu. Hrabě Noctilus a flotila Růzy. Tady se k něčemu schyluje. Že vypadá to, že flotila Hrůzy se asi k něčemu chystá a připravuje. Což, hele, veřejný pořádek zdejší provincie. Sam, no samé, to je krásné, přísný, sam přísný. Co je tohle sto? Šilený Mulecon. Ten si myslím, že je takový nejschůdnější, ne? No, je tady. Má zlatý už, ale. Tady je teda hřbitov Galeon. Nevadí, porušíme smlouvy, to nám vůbec asi... řekněme, že nás to asi nebolí. Porušíme znovu. Tady půjdeme do minusu opět, ale to hold přežijeme těch pár kol teďka. A jo, ono toho celkově tady není teď asi úplně příliš co na práci. Tady tohle, ale tady už nic stavit nechceme. Jaká je tady posádka? To je solidní posádka v Magritě. Hezké, co zde? Tady můžeme stavit spoustu věcí, ale úplně se mi to nechce stavit teďka. Jaká je tady nákaza? Tady by měla být velice dobrá nákaza. 59, to není příliš. 68, to je dobré. Tohle je samotné sídlo, samotná provincie, ano. Posádka. Dobré jednotky, málo, ale což je super. Zde nic,
Šetříme, došetříme za tři. A jo. Možná... Možná... Ale budeme verbovat jenom tuhle lůzu, takže... Až přijde na věc. Příští kolo. Nová technologie. Ukradená říšská munice. Přepadli jsme nějaké lodě plující do říše. Vezli novou munici, tak jsme si ji vzali pro sebe. A... Přidáme to našim jednotkám. Což způsobí, že budeme mít plus 20% průrazné zranění u davu pirátských zombí střelců a palubních rabířů. Krásné. Nyní musíme ale vybrat novou technologii. Pojďme dále pokračovat ve vylepšení našich střeleckých jednotek. Nebo spíš pěchotních jednotek. Ono by bylo asi dobrý dát tohle, než budeme mít všechny ty budovy infrastruktury postavený, co? Asi jo, ale pojďme trošku tu ekonomiku. Teďka jsme tak nějak jako v dobrém stavu, když jste v dobrém rozpoložení, v dobrém stavu, je dobré podporovat ekonomiku vaší říše, protože kdy jindy? Tady nejsou hradby. Nejsou tam, skutku tam nejsou hradby. Budeme chtít teda verbovat nějaké jednotky? Asi ne ani, hele. Praise Manon! Jo, o té válce, jak jsem ti jednou povídal, jo. Jdem na to, jo? OK. Za Sartoso! Proč mi ta hra zabíjí mrtvoly? Ona mi to zabíjí, ty nafouknutý mrtvoly. To je tak stupidní. Vy nemůžete mít v armádě nafouknutou mrtvolu a dělat automatický to. Protože já bych ji třeba nepoužil v tomhle boji, ale mně se to zase nechce bojovat, protože to bude moc nadlouho. Zbytečně. To fuck, hro. OK. Vypleníme. Grab the plunder and go. Přímý splnění sídel plus 3%. Uáha. Můžeme udělat nějaký obřad? Který by se nám hodil, teda. My. Pokladnice plus 500 za každou vlastněnou budovu. Říci si pohřbe. Každých 15 kol. 3 budovy, postavení 3 budov hromad kořisti. To je tohle. Aha, 3 budov. To myslím jako... Jo, 5 kořistí. 3 hromady kořistí. 1. 2. 3. Že by 3? Ale ne. My potřebujeme tady postavit tohle. Ať nám to tady roste. Tady to bude nadlouho. Tak. Musíme postavit tohle. Jo. Já přemýšlím, že zbourám tohle, ale kolik ono to stojí? To se tady nedozvím, že? 2000. To není tak hrozný, bych to zboural. Lepší toto. Prostě to jinak se nepohne. To bude trvat. Pojďme to zbourat. Nákazu potřebujeme, tohle nepotřebujeme, čau, jdeme. Admiral of the fleet. Nope. The crew are restless. All of aboard. Yep. Uděláme to prvé takhle. Jo. Protože prostě... Se to hodí. Takže takhle. A pak to zbouráme až příště někdy. OK? Takže tohle by bylo. Tohle jsme vyplenili. Příště to
zabereme. Což nám teda dá postih samozřejmě zase. Ale budíš. A pak nás čeká Skaven Blight, Skavenmore, který nemá příliš vysokou obranu. Nevím, kde je hrabě Noctilus teda, mimochodem, někde. Já naposledy jsem ho viděl v těchto místech a pak najednou zmizel. A je možný, že zemřel, nebo že se nějak vytratil, je tady někde. Čekám, kdy na mě vyrukuje a zautočí a bude velká bitva, ale třeba nebude, třeba bude, kdo ví. To se dozvíme až v příštím díle, protože pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Playe za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.